Ahoj, se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Kingdom to Crowns a z našeho Let's Play z DLC Deadlands. My postupujeme napravo, rychle. Všem já jsem se nepodíval na předchozí video. Abych si zkontroloval, co jsem chtěl vlastně dělat v tomhle videu. To jsem skutečně neudělal. A tohle byla chyba. Fuck, jo. Vidíte to, jsem zapomněl úplně. Prčíc. Do prkvančíc. A tady už je portál, ano. Najíme se a pojedeme zpátky. No, proč to byla chyba? No, protože poběží stavař, že jo? Ježíš Maria, to je začátek. Tahle hra totiž, vy spustíte tu hru a ono, už jdete do hry. Už rovnou žádný menu a load game a loading a příprava a urovnat si myšlenky. Ne, to je, spustím hru na Steamu a už jsem ve hře, nahrávat a ahoj, opět se hlásí Dr. Z s další videem. A co jsem chtěl vlastně dělat, sakra? A už jdou. Jo, takže teď přijdu o nějakého stavaře pravděpodobně. A je. Dobrá, no. Musíme našetřit na to železo, ano, to byla dobrá připomínka, musíme našetřit na to železo. A jsme to zničili, ten portál, to je super, já myslím, že bychom mohli mít i nějaký peníze. Ty jo, dobrý. Počkej, jde tam stavař, nebo tam nejde stavař? Já jsem žádného nepotkal. My jsme to vykáceli komplet, máte něco? Nemáte nic. Ty jo, katapult tu máme. Lidi, tady je prostě, jo, nemáme lidi, no, to je velký problém, to je prostě, není pracovní síla, no. Není pracovní síla, to je sakra problém. Pracovní síla, ta by mi teďka strašně pomohla, protože bychom, hele, proč ty neděláš? Co ty děláš? Proč neděláš tady třeba? Dík, hoši, díky. Tebe radši nebudu žádat o prachy. Dobrá. Budete mít hodně peněz, co? Počkejte, já to tady jdu zastavit. Mě to přepadává ty peníze normálně. Mě ty peníze normálně přepadávají. Tady nikdo není? Oh no. Oh no, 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 no. Jdu postavit loď. Tady nikdo není? Jsme prostě v loji? Jsme v loji? Wow! No, to není zase taková vlna. Já hlavně nemůžu ničit portály, dokud nebudeme mít pořádně jako... pořádně jako armádu, že jo? A potřebuji jít nalevo. No, tady než to zničí, to bude jako... To bude chvilka. Ten na té věži, ten nejpřesnější borec, co tady je. Já vím, děkuju, ale teď to nemůžu. Ten nejpřesnější borec, co tady je. Máme na to prachy, nebo to vyžaduje celý měšec úplně bez drahu, kam nemáme na to prachy? Kurde, jak vysoko to šlo, ta tónina. Kdo by to vzal? Ty jsi mi to určitě vzal, ty jsi kolem toho prošel, že jo? Hej to sem. Tří kráso, to je důl, to jsem se nikdy neměl, ještě tohle, dá se s tím něco dělat? Ne, to je jenom prostě, ok. Vždycky, když odjedu od té slepice, tak ji zabijou. Ach jo. Tak, tohle pojďme vylepšit. Pojď naval prachy. Ok. OK, z toho moc neměl, ty z toho moc neměl. Máme dva nový lidi, co uděláme z nových lidí jako? To je, jo, on tady má pole, on jenom měl nějakou přestávku asi, nebo já nevím. Nebo má tady pole asi vypadá. Já potřebuji katapulty. Na vlnu určitě potřebuji katapulty, o tom jako žádná. Ale teď pravděpodobně to chce lučišníky. Možná tyhle ty kopíníky. Protože katapult mi sežere dělníky, že jo? No, a ty potřebuji na stavbu. Žádný jako dělníky nemáme. Vůbec. Má smysl tady tu věž dělat, protože zeď to nestíhneme, ne?
Možná stihneme, je tady stavař jeden. Kurňa. Radši to uděláme. Tady ten portál, ten bychom mohli taky postavit zítra, to by bylo super. Možná tady prodloužit ty zdi. To je drahá sranda, prodloužení těch zdí. Horší je, že jako, mám ty lidi, no, to je to tady horší, já to rozšířím, to jako jo, ty vole, quadruple kill, já to rozšířím, ale kdo bude dělat na té farmě, kdo půjde na ty věže, to je to, tohle stavit nebudu, to oni to nestihnou ještě, nebo portál, teď já nevím, jestli se portál staví, ježišmarja, dělej, stav to. Pohni, kámo! To doufám, že vlevo to stihli. Vlevo by to měli stihnout, tam jsou dva stavaři. Takže to jelo dvojnásobnou rychlostí a stavil jsem to mnohem dřív. Tady? Holy shit. Oh no. Oh no! Ne, možná půjdu... Oh, ježiš, tenhle ještě jde! Ten mi bude dávat prachy, když u něho budu stát, noup. Už je to dostavený. Jelej! Teď bude pomoct. Yes! Uf. No, jenže by tady zmizel katapult, nebo? Aaaa, mě zmizel ten katapult, to si děláš srandu. A teď útočí. Okej. Okay. Oh no. Oh. Já toho velkýho nemůžu zmražovat. Oh, zabili jsme toho velkýho šmejda. Oni útočí dál, ale... Tak z té vlny útočí dál? Počkejte, vlna útočí dál, nebo... Nebo... Protože když tam mě útočili po portálu, tak to zdrhli. Přirozeně. Tak vlna asi útočí dál, ok. Bože... Já nemám chvilku volna tady. Musím zvětšit ty věže pro více lidí. Až na to, že nemám lidi. Ne. Dík. To strašně potřebuju, no. Teďka ty pole. Jdeme to dostavět. Pojďme začít i tohle. Masivní výstavba. Masivní normálně. Výstavba. Můžu vzít tohle? Děkuju. Vzali mi to nějaký... Jsou tady nějaký lidičky? Já pojedu pro lidičky do tábora. Vidíte to, tady bude tábor. Tady bude tady tábor vlastně, takže tam můžeme naverbovat dva. Ještě za druhým portálem až? Jo, zatím, za prvním. No. Za prvním, no. Technicky za druhým, protože ten první jsme zničili už. Tak, dál už nic není. Kromě těch dalších blbostí, ale to zatím ne to. Tak. Brouka, ty vole, mě by zajímalo, co dělá. Ale nechci se mi ho teďka kupovat. A rozhodně to nechci číst. Někde, co dělá. Si to chci vyzkoušet. Ty vole, díky. Teď jako s penězma nemáme dnes. Ne, vždycky tahle hra je o tom prostě
Máte chvilku problém s lidma, pak máte chvilku problém s penězma, pak máte chvilku problém to, že jste úplně mrtví. Jste vždycky nějaký problém tady v té hře. A ještě to jde upgradeovat, ale na to potřebujete special hermita. OK. Každý další stavební příkaz vám ruší ten předchozí. OK. Díky hoši, ale já nemám kam dávat peníze. Počkej, teoreticky bychom měli být bez útoku, ne teďka? Po vlně, ne? Jo? Už v pohodě, ne? Jako nikdo na nás neutočí teďka, tak to bude dobrý. To je dobrý. Ne, to ne, to je ježišmarja. To ne, to by nedopadlo dobře. Tak, tohle. Z dalších lidíček určitě jeden stavař, jeden lučišník asi. Nebo jeden kopídník, potřebujeme prachy teďka asi úplně ne. Hele, já tady postavím lepší zdi, ty upgradeujeme, jeden lučišník. Tak, tady ještě jeden volnej týpek, OK, takže stavař další. Tak. A ještě jednoho stavaře, ne, ještě jednoho lučišníka, takže potřebuji lučišníka, já vlevo nemám nikoho vůbec, co blbnu. Tak, to jsou dva, ty pojedem doleva pro peníze. Vyčkej, prvé ty vnější věže, pak ty vnitřní zdi. Tak. Tady bude peněz, tady bude peněz. Tady je peněz, oh my god. Tak, to je možná chyba to všechno stavět naraz, ale... Oj, co se dá dělat, tady vypadá, že žijeme tak nějak. Ty máš peněz, vole, kde to bereš? Do vody to padá. Půjdem něco dát bankéři? Asi jo. Já bych teda tady do lodě, ale já zase nemám stavaře, kteří by stavěli. Tak, počkej, tady se napapej. Tenhle staví, to je výborná věc. OK, bankéři. Tak, vem si to. Proč mi... Ty vole, to je na palici tohle. Tenhle systém. Já mu dám, on mi dá, já ti dám. Ty, jeden mrňavej. Tak, tady to máme vyupgradeovaný. Stavaře tu mám nějakýho? Tohle nemám, ale potřebuju. Rychle. Každou, tohle je taky zvláštní, tím každým dalším upgradem si měníte tu budovu vlastně. To je, no ono technicky tu zeď jakože, ta zeď jako není, že jo, a ta hranice toho vašeho království se posune zpátky, takže ta budova v podstatě zmizí. A jakmile, vzhledem k tomu, že se random tam staví, je to náhodný, tak když to znovu dostavíte, tak je tam zase třeba něco jiného. Nebo tam může být něco stejného, ale je to různý. No. To je... Rád... Měl bych možná větší... Já mám rád RNG, jo, jako random věci, náhodné nějaké mechaniky. Třeba v Hearthstone jsem to měl rád docela tyhle věci. To mě bavilo, to mě nevadilo. Zase do určitý míry, že jo. On už jde pryč, ale... Ne, on to tam dává. Jako zase do určitý míry, protože... odsaď pocaď, jo. Ale tady jako možná bych rád viděl nějakou větší možnost něco jako ovládat. Mít kontrolu nad něčím. Aby se mi líbilo. No což. Tak, máme tuhle zeď, to je dobrý, aspoň něco. Tuhle zeď asi tady stavit nebudu, možná. I když ta by byla fajn, protože když nám ji dobijou, tak se stáhneme netka za to. Dobrý. To bude takový kousek, by to byl.
Trošku mi chybí tady ta věž nějaká, no, to mi tady chybí, to by bylo fajn, jak jim střílí dozad, tak to je fakt jako přesná střelba, on nemine většinou. Zvlášť když už tady pak takhle stojí a jenom tady mlátí do té zdi, tak to je dobrý, tak to je docela jako fajn záležitost. Tak jeden portál a tábor. Tak, zpět. To by bylo... Ježišmarja, já vůbec nevím, jaký máme den. XLTL? To nemůže být L, protože to je C, že jo? Protože L už jsme měli. Takže cože, to je 90? Je to možný? What? Řekl, kdy bude další zima, že jo? No, to bude další zima, ok. Jestli teďka stihneme jet doleva, pomocí portálu asi stihneme. Ten se mi teďka docela hodí. Tak naverbujeme další lidi vlevo. To mi trošku pomůže, tohle ta sranda. Aspoň přejdu celou tu naší základnu, která je obrovská, ty kráso. Oh, tady může postavit další portál. Už? Budeme stavit už? No, zkusíme to. To je risk. To je velký risk. Ale nevím. Musíme to zkusit. Co dá dělat? Hlavně, aby mě tady nevychytali jako minule. To bylo nemilé. Kde ten druhej? Tady. Pojď, helej. Šmarja se tam schovává, nechce vylézt. Kdyby portál byl aktivní, ne? Já jsem v loji. Ještě není, okej, dobrý, fuj. Okej, hele, najíst se rychle. Tak, teď můžeme pokračovat. Zpátky, já doufám, že ty stavaři byli relativně blízko levý hranici, levým hradbám. Tady ještě jeden portál je, já už myslel, že tady není. Jak to, že tam můžu stavit portál? To jsem zničil jako portál před portálem, nebo teda za portálem, nebo co to je za blbost? Ok. Stavaři tam nejdou, ale možná už je moc pozdě na ně. Pojďme pracovat na lodi. Trošku investovat do lodi. Tak, peníze mi dejte, vy jich budete mi mít. Křeč v ruce. Proč teď? Málo hořčíku. Pojďme. Co jsem tady vůbec chtěl ještě pořídit za drahokamy? Ví to někdo? Víte to vy vůbec, lidé drazí? Tyjo, tady by byla dobrá věž, ale nechce se mi teďka plýtvat lidma, v fuzovkách plýtvat lidma. Jeden, druhý. Tak, tyhle ty zdi budeme muset taky upgradeovat, to je další věc v plánu. Což možná můžeme udělat rovnou teďka, že jo? Bude sakra opevněný ostrov. Bude opevněný ostrov. Tak, kdo má peníze? Vy máte peněz, oši. Vy máte až moc zase peněz, že jo? No jasně, no. Já vím, no. Ježiš, ty budou být další peníze, ne, pojďme rozestavit tu další zeď, rychle, když mi to dají zase, tak, kurník, tak, chtěl by to rytíře vlevo i nějaký, ale nemáme lidi, no, já potřebuji lovce na peníze, když máme teďka tu masivní výstavbu. Jo, tohle je pořádná řežba tady. Yes! Tohle není upgradely? Tohle není upgradely. Oh. Tak jdeme dál. Tak, portál. Počkejte, nemůžu? Má nějaký cooldown? Asi jo. Já si myslím, že budu moct. Nebo jako, že ještě útočej, nebo že je den ještě?
že ho můžu použít jenom, nebo že noc, že ho můžu použít jenom ve dne. Ne, asi má nějaký cooldown, nebo něco. Oh, anebo já jsem stavil ten další, já mám rozestavěný a možná proto se nechce... to by bylo hnusný vlastně, oni jsou spojený, takže já se budu teleportovat mezi nimi, což je takový divný. Což se mi nelíbí úplně. To se možná neměl stavět, no ale stejně jich chci mít víc, že jo. Hele, pojď sem, to by dám peníze. Hlavně mi nedávej žádný ty, joudo, tak. Vy mi dejte prachy, vy máte prachy. Dík. Tady můžeme postavit další zeď. Ježiš, tady není ani ta předchozí zeď. OK. Tak, jsme pořádně opevnění. Farmáři mi tu dají prachy. Předpokládám, že ta banka má nějaké omezení asi, že jo? Tam bude nějaký jakože maximum, co tam můžeme dát. Ale oni došli normálně, došli. Tyjo, tady by to chtělo posunout taky asi. Ty jsou naši stavaři zaměstnaný, bohužel. Bohužel. Možná tady pokácet něco? Přijdu o ten důl, to snad ne, to je blbost. To by byl hnus. Tady můžeme dát zeď. Tady můžeme dát pak velký prd. A pak tady až někde něco je, tady vypadá jako možná věž nějaká. Vyšlo asi teoreticky. Tohle už je maximální, že jo? Tady to máme postavený, to je výborný, tak... Co z těch drahokamů? Tady by to mělo být na té mapě, ne? Nějak někde... Něco... Mounty Hermit tu je vlastně. Hermita. Kde byl Hermit? Vlevo, vpravo? Jo, a tohle furt nemám. To je možná daleko pro ně. To je ono, to je možná daleko pro ně a oni tam nejdou. A nejdou možná ani na ten portál, přes ten portál. Já musím prvé zničit tu... No, já musím prvé zničit ten portál tady třeba vlevo. Jenže tady potřebuji rytíře na to potřebuji lidi, já to nemám a to je... Už jsme zase tam. Počkej, když zničím portál vlevo, přijde útok vpravo. To znamená katapult doprava. Máme možnost katapultit vpravo? Teď jo. OK. Teď jo. Co když mi zbourají tuhle zeď? Co tady stavíme vůbec, sakra? Dělej, dostav to! Ježišmarja, kolik mám zase těch peněz? Ta další věž je ještě furt pro jednoho, že jo? Nebo už je pro dva? Pro dva možná už. Pojď sem, bankéř. Vem si tohle. Ty vole, nevzal ti to ten lučišník? To je možný. Proč všichni odcházíte doleva? Zůstaňte vpravo. Maximální zeď. Paráda. Tak. Na ten portál nefunguje. Já jsem si to zazdíl normálně, tím jak jsem to rozestavil vlevo, ten portál, tak tenhle přestal fungovat. Oni jak jsou spojený, jak hvězdní brány. Akorát. Jednou bránu můžete vytočit a letět kamkoliv v galaxii, že jo? A když máte ZPM, tak můžete letět i do jiné galaxie. Útok? Vypadá, že jo. Vypadá, že ne, jedeme dál. Já furt preferuju tady tu pravou stranu, i když ta levá je mnohem slabší. Jdeme rychle. Tady by to šlo postavit zeď, tyjo. Má to cenu, ale tady před zdí, když postavíte věž, tak to relativně smysl má. Hele, tyjo, já jdu do brouka. Brouku, pojď sem. Já chci zkusit toho brouka, co dělá. Počkej, ale já přijdu o Jelena, ne? Nebo tady zůstane? Jestli přijdu o Jelena. Zůstaň tady, Jelene. Ty vole, ten je docela rychlej. Mi připadá, že zrychluje ještě. Jsem nechtěl. Nemají oni nějaký schopnosti? Počkej, to se nějak ovládá, ne? Options. Set blazon. What? Tady nejsou... Ty? Tady nejsou...
jak se to jmenuje? Language. Není tam čeština? To já tyhle věci nikdy nekontroluju. Tady není keybinds nebo něco. OK. Tak škoda. Doufám, že tady zůstaneš, kamaráde. No, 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 papá, papá, těma ručičkama, jak papá. A počkej, to jsem nechtěl. To jsem. Ježišmarja, vem to. Tady ty dvě věže. Proč se mi sakra pletou věže a zdí do prčic? Ty dvě zdí tam vedle sebe. Co on dělá? Jak se to mezerníkem? Ctrl, shift. Jo, shiftem můžu běhat vlastně, ok. To je taky docela šikovná záležitost. Nula nic. Počkej, R-ko. T-čko, F-ko. A asi DF. Jo, dvojitým V. Dobrá. Já měl za to, že oni dělají nějaký special ty věci. No a teď nevím, co jsem tady chtěl dělat. Tak tenhle zlaťák mi spadne dolů a tenhle spadne dolů. Okay. Teď už asi nic, protože jsem tady promarnil celý den tady normálně takhle chozením zleva doprava, ty bláho. Loď, pojďme. Ach jo, ať aspoň něco uděláme dneska v tom smyslu teda jakože... Au, to je shift, aha, okej. Okay. Já tady furt něco mačkám s tím jakože se něco stane. Já bych si to mohl vygooglit, ale mě se teďka nechce. Já ideálně vygooglit před videem nebo po videu a to vždycky zapomenu, protože... Po videu to zase převádím na jiný formát to video, pak to renderuju a pak už na to zapomenu, nebo dělám něco jiného a před videem si na to nespomenu. Je to těžký, ale je to těžký tohle. Já to najdu. Dneska po videu to najdu. Tak. Dneska po videu to rozhodně najdu. Protože video za chvíli bude končit, tak. Není docela dobrý ten brouk, nebo není špatný, nebo nevím, jaké je v něm jako, nebo jaká je v něm, řekněme, výhoda či nevýhoda oproti nebroukovi. Ale další vidlák. Vidláků. Z tebe bude, útočí. Z tebe bude stavař. Ty vole, těch peněz jděte do háje s tím. Ne, do piči, tam nemůžu. Uděláme z něho stavaře a koupíme si katapult vpravo. Tím nic neskazíme. Možná. Já nevím. Ještě jednu věž můžeme udělat vlastně vlevo. Tam je ještě jedna věž, tak to by šlo. Tak, to by šlo tohle. Jasně, spousta peněz máme. Dobrý. Já bych mohl se přehodit na toho týpka lítajícího s tím netopejrem, ale já bych pak zase zapomněl se přehodit zpátky a to by znamenalo, že nebudu mít tu obranou schopnost naší a to by bylo špatný. No helejte se, jdeme stavět tohle, jdeme stavět tamhle to. Já musím naverbovat další lidi, tak jedu doleva. Takže se mějte krásně. Jestli se vám video líbilo, tak dejte prosím like nebo napište komentář. My se uvidíme zase příště. Tak čau.